jsme na cestě do místa, kam jsme v roce 2011 leteckým speciálem převezli Moju, kde jsem já byl v roce 2013 podívat se na její prvorozené a jediné mládě Duny. No a právě Duny je tím naším cílem, protože má se přestěhovat z Kabarsena k nám do Prahy, do nového pavilonu Goril. No a my teď jedeme domluvit všechno potřebné. Jak trénují Duny na to, aby chodila do té bedny, jak ten transport proběhne, jak to bude s přítomností chovatelů v Praze. Můj úkol dneska budou hlavně papíry a logistika. Tak já bych dneska chtěl zjistit hlavně povahu Duny, co má ráda, co nesnáší, aby jsme se na to mohli připravit a aby jsme věděli, jak s ní pracovat u nás v zoo. Když Moja dospěla, hledalo se pro ní nové umístění, tak jsme tomu věnovali opravdu velké úsilí, aby se dostala do takové zoo, kde bude mít nejenom dobré podmínky, ale kde by eventuálně mohla mít šanci také na mláďata. Moja to byl jeden ze symbolů zoo Praha. V celé historii možná i nejpopulárnější obyvatel. Takže ten návrat Duny pro nás je opravdu velmi, velmi významný. Is just some kind of judgment of the possible date when all of these things can be done. Dali bychom to 16, 17 srpna. A prosím tě, ještě tady se řeší, jestli teda jako cílový letiště bude Santander nebo Bilbao. Priority as a backup plan B 15. Tady máme Moju, jo. Jako je v nepoznání teda. A Duny je tamhle, nalevo, ale je k nám zády. No tak je úplně jiná, než jsem ji viděl naposled. Viděl jsem ji 2013, když se jí narodila Duny a jako dost se změnila, no. Tak na Moje je vidět, že je spokojená. Já jsem ji vlastně od té doby, co jsme ji sem přivezli, neviděl. A je vidět, že mnohem dospělá, je mnohem větší, mnohem silnější a je vidět, že tady v té skupině nestrádá a že vlastně je ve fungující skupině a všechno šlape tak, jak má. Tak jsme tady po letech spolu. Jo, teď to je dobrý. Tak teď nám ukážou, kde dělají trénink, kde se učí Duny chodit do bedny. Together Moya and Duny, so they come here and eat here. When the moment we close the door, we cannot take the arm or something. Tak tady je naše bedna, kterou jsme sem předstihem nechali dovést. Do té Duny trénuje, aby se zde nechala zavřít. Já jsem tady jako spokojený, tady prostě vědí, co dělají, tady mají postup, tady mají připravený i plán B. Padlo to dobře. Jako probrali jsme spoustu bodů a zatím ten zásadní, který teď je na potvrzení španělské strany, je, že opravdu poletíme z letiště v Santanderu, který je půl hoďky od zahrady.